Zdravím vás. Začíná pořad Za hranicí a mým hostem je Jana Wolfová, moje kamarádka a zakladatelka taneční skupiny Kintary, indonéských tanců a taky cestovatelského festivalu Kolem světa. Ahoj Jani, čau, vítám tě tady. Ahoj Vláďo, ahoj. Vážení diváci, já jsem moc rád, že dneska je tématem Indonésie, neb se tam chystám, již v listopadu tohoto roku poletím na Bali a pokud tam budete, dejte mi vědět a taky doufám, že se uvidíme na cestovatelském festivalu Za hranicí už 2. listopadu, protože právě Jana Wolfová je hostem, otevírá festival, bude mít krásnou přednášku o Indonésii a i ukázku indonéských tanců můžete na festivalu vidět. Jani, ty umíš i indonésky, to je fascinující, Indonésie, indonéština. Jako používáš ji denně? Voláš do Indonésie? Tak ne mluvenou, mluvenou třeba obden, ale denně používám minimálně tu psanou, no, protože vlastně veškerý chod našich aktivit na Lomboku spravujeme dneska už přes WhatsApp, takže denně komunikuji s několika Indonézany, no a tady vlastně v naší skupině taky polovina tanečnic Indonézanky, s ambasádou neustále máme nějaké projekty, pořád něco řešíme, takže víceméně není den, kdybych indonéštinu nepoužila. No a indonéština, to je přece velmi exotický jazyk. Jo? Kolik lidí v České republice mluví indonésky? Máš přehled? Tak minimálně ty Indonézani, co tady žijou. Ale jo, je tady víc odborníků, co mají vystudovanou vlastně indonézistiku, takže minimálně studenti indonézistiky a jsou tady 3 oficiální soudní překladatelé z indonéštiny. Já myslím, že kdybych to tak shrnula, tak třeba taková 100 lidí určitě se najde. A ten jazyk, kdyby se měla trošku víc popsat, tak je takový jako hrubší, nebo naopak jemnější, jako jaký květinový jazyk, jo? Nebo hodně jako vokální. Jaká je indonéština? Guarane manisekali, seperti mém nyani, ja? Semua lancar dan tidak usah keras, ja? Itu. Tak jsem ti to řekla. Okay. Tak to je hezký, to je hezký. A co jsi přesně řekla? Řekla jsem, že indonéština je opravdu velmi spínvaný, takový jemný jazyk. Vlastně tam nejsou žádný jakoby tvrdý akcenty, takže většinou, když někdo slyší indonéštinu, tak má pocit, že ty lidi tak trošičku jako zpívají. Ono je to takový, jako hodně se to protahuje a je takový opravdu hodně jemný, zpívaný. A víceméně základem je malajština, takže já bych řekla, že s malajštinou je to asi tak podobný jako u nás čeština a slovenština. Takže v momentě, kdy umí člověk indonésky, tak se domluví i v Malajzii a obráceně samozřejmě. No pozor, ale tam byla přece ta myšlenka jako indonéské vlády vytvořit novou moderní indonéštinu, která bude vlastně pochopitelná a snadno i naučitelná pro všechny lidi v Indonésii i na odlehlých ostrovech, že jo, aby skrz to mohli valit televizi, rádio a úřední desky a tak dále. Je to tak, nebyla to Indonésie? Je to tak, protože vlastně indonéština vznikla až v 50. letech vlastně po vyhlášení nezávislosti Indonésie. A tím, že vlastně tam máš prostě oblasti rozvinutých měst a máš tam oblasti úplně negramotných lidí někde uprostřed Papuy, tak vlastně opravdu tady byla potřeba zvolit jazyk tak, aby se to naučili všichni a co nejrychleji. A jelikož nejbližší sousední zemí je malajština, která tam v té době už hodně pronikala, no tak vzali 50% malajštiny a pak tam začali doplňovat o takový ty vlastně jejich lokální jazyky. Takže vzali něco z javánštiny, vzali něco z arabštiny, protože v Indonésii je islám, takže je tam i hodně jako arabských slov. No a to, s čím si nevěděli rady, co jako bylo nějak spojený se západem, nějak, tak vzali z angličtiny a tak to prostě jako poangličtili. Takže prostě třeba handphone, jako zkrátka HP, tak oni čtou HP. A HP je oficiální název pro mobil. Computer je komputer, jo. Takže to, co prostě neměli pojmenování, tak jeli z angličtiny. A je to udělaný tak, že vlastně ten jazyk nemá žádný minulý ani budoucí čas. Respektive má, ale ne v rámci gramatiky, že by člověk se učil nějaký jako koncovky a nějaký prostě. On se vlastně vytváří tak, že se naučí člověk jenom jedno slovo pro budoucnost a jedno slovo pro minulost. A uvede tu svoji větu nebo tu svoji promluvu tím, že řekne minulost a už zase mluví přítomně. No a všichni víme, že teda jako se to událo. A nebo místo slova minulost, když chce to konkretizovat, no tak řekne třeba včera, před měsícem, před rokem a zase jede v přítomnosti. Takže jakoby na gramatiku je ten jazyk strašně jednoduchý. Množné číslo tvoří tím, že ho řeknou 2x, takže dítě je anak, ale děti jsou anak. Takže prostě je to hrozně. A ještě je takový poetický ten jazyk. Oni skládají vlastně slova
třeba kupu kupu malam je nádherný slovo, mi se strašně líbí. Kupu kupu je motýl, malam je noc, ale znamená to vlastně lehkou dívku na ulici. Prostě prostitutka je vlastně noční motýl. Stejně tak poeticky je pojmenování třeba pro slunce, protože to je Mata Hari a Mata je oko a Hari je den, takže oko dne je vlastně slunce, což byla i ta slavná tanečnice Mata Hari. Takže oni hodně jako věcí mají takovou jako básnickou formou, tak to se mi jako na tom jazyku hrozně líbí. Aha, to je super. Kdybychom se dali nějakou jako příručku jako cestovatele, který jede do Indonésie a potřebuje jako pár indonéských vět, jo, můžu to na tebe vybalit, že bys mi popřekládala? No, tak povídej. No. Kde se ženu nejlevnější alkohol? No, teď nevím, jestli by bylo úplně vhodné se na tohle zeptat, pokud nechceš tam strávit první noc ve vězení. Ano, výborně. Ale... Největší vlastně země, nebo země s největším počtem muslimů na světě, ano, Indonésie. Přesně tak. Oni jako samozřejmě pijou alkohol, ale jsou takový ty domácí pálenky. Takže oni jako slovu alkohol se vyvarujou, ale rovnou to pojmenou těma domácíma pálenkama. Takže nejznámější arak a pak samozřejmě pivo. Pivo jakoby je relativně docela dostupná věc. Bír je bír a arak je ta známá pálenka. Takže dimana se jabi sačari bír, dimana se jabi sačari arak. Aha. Takže to je, kde sežneš nejlevnější pivo, jo? Mm-hmm. Jo, ještě nejlevnější. Tak to je Palimura. Dimana by se sajačari Palimura. Bír a to ara. Žiž, to je super. Tak to si musím ještě užít minimálně ve dvou větách, jo? Co třeba... jo, v mém pokoji došel toaletní papír. Můžete mi donést aspoň listy ze zahrady, prosím? No, nevím, jestli by úplně pochopili, co po nich chceš, protože v Indonésii oni nepoužívají toaletní papír. Takže oni proto nemají ani pojmenování, takže jenom ve městech nebo v hotelech vědí, že takový ty divný lidi ze západu používají něco, čemu říkají toilet paper. Takže oni opravdu řeknou toilet paper, protože oni proto pojmenování nemají. Oni mají mandý, oni mají vlastně takové spršky na záchodech a po každé toaletě se sprchují tím mandý. Takže opravdu, kdybys po nich chtěl list, tak by na tvé koukal jako na blázna. Řekli by, tam máme mandý, že jo. Takže ta otázka asi nebyla úplně pochopitelná pro ně, no. Ale kdybys to jako chtěl říct, tak jako samozřejmě můžeš. Kdy kamar kečil sa já, to je zase kamar kečil, malá místnost. Kamar je místnost a kečil je malá. A malá místnost je záchod. Takže kdy kamar kečil sa já, sudah habis toilet paper. Tolong bisa cari down di kebun yang saya bisa pakai untuk toilet. Teď jsem řekla to, co jsem chtěl. Můžete mi přinést list ze zahrady, abych se mohl utřít, ale neříkej to. Asi by si pak myslel, že jsi blázen. Ne, ale to se mi hrozně líbí. No a poslední teda věta, aby jsme potom pokročili, že jo, přece jenom je to rozhovor o Indonésii, ale ta indonéština je zajímavý jazyk. A když mám jako hosta tebe, a ty tu indonéštinu ovládáš krásně, se mi líbí, jak měníš ten tón, jo? Tak poslední věta, můžete mi doporučit nejlepší lyžařské středisko na Bali? No, jestli položíš tyhle dvě otázky za sebou po tom toaletním papíru o těch lyžích, tak myslím, že už jako máš už seš představen prostě, už asi si udělají představu. No, lyže jsou no, a jak by to bylo? Právě, ský, zase, neznají to, takže ský, ale zase, ani to slovo, i když to řekneš to ský, tak bych řekla takových 70% obyvatel Indonésie nebude vědět, co to je. To je další jakoby věc těch poangličtěných slov, že spousta lidí, jako ani i když to řekneš tím poangličtěným slovem, tak vlastně nevědí, co to je. Třeba snowboard, vůbec netušej, co je. Spousta lidí neví, co je ský, a tak vysvětlím, že snowboard je jakýsi prkno, prostě něco jako surf a takže i když jmeš ský, tak jako dobrý, no, ale takže bys si chtěl říct, kde je nejznámější lyžařský středisko. Lyžařské centrum, nebo středisko, nebo tak něco, no. Tak Dimana Paling Terkenal, ski area, di Bali. To je super. No a já bych si tady s tím vystačil. Konec konců, jak jsem říkal, cesta na Bali do Denpasaru mě čeká, jo, ale poslední věc k té indonéštině, jo.
když chceš mluvit opravdu jako nějak spisovně, jo, a velmi vážně, dostáváme se do vod, kdy ta indonéština dokáže být jako komplikovaná a plná výjimek? Zase, oni vlastně mají takovou tu jakoby indonéštinu oficiální, kterou píšou učebnice, knihy a vlastně tím vysílají v televizi a podobně, tak ta indonéština má hodně takový ty předpony a přípony. Takže oni třeba řeknou menja vap je odpovědět, to je jako slušně. Ale mezi lidma nikdo neřekne menja vap. Každý dá tu předponu pryč a řekne jenom javap, saya javap. A takhle to jakoby u celý tý indonéštiny. Takže není to, že by tam byly nějaký jako levely, podobně jako u těch lokálních jazyků, je to prostě jedna indonéština. A liší se jenom tím, že vlastně, když to není oficiálně někde ve škole, v televizi, v novinách, tak ty lidi usekávají ty přípony a předpony a zkrátka mluví víc zkratkovitě a samozřejmě používají méně těch jakoby hodně slušnostních slov, jo? Prostě třeba Javánes, když mluví indonésky, tak 10krát v té větě řekne promiňte, mohl bych opravdu promiňte, velmi rád bych, a ještě 10krát promiňte, mohl bych, jo? Takže podle toho poznáš vždycky Javánce. Javánci mají extrémně slušnou tu indonéštinu, ale jsou to pořád stejný slova, jenom zkrátka jako je to víc jako na té slušnostní úrovni a víc používají ty přípony, předpony. Ale nejsou tam ty jednotlivý jako levely. Když to u těch lokálních jazyků, který samozřejmě Indonézani furt používají, oni mají 369 jazyků a dialektů, takže oni by mezi sebou Baliec nebude mluvit indonésky, Javánci mezi sebou taky nebudou mluvit indonésky. Mezi sebou mluví vlastně tím svým jazykem. Takže na Bali balísky, na Lomboku sasacky a tak dále. A tyhle ty lokální jazyky mají ty kasty. Takže tady opravdu může dojít k nějakým jakoby řekla bych společenský nepřijatelným, že by třeba člověk z vyšší kasty byl osloven tou nižší jazykovou formou té balíštiny. Tak by to bylo jakoby velice neslušné. Ale to my jako turisti nebo cizinci v životě nebudeme používat ty místní lokální jazyky a už vůbec ne v těch jednotlivých frázích nebo fázích, takže tam oni předpokládají, že mluvíme indonésky a ta indonéština tyhle rozdíly nezná, takže tady je to jakoby na stejném levelu, takže tady se vlastně asi nestane, že by někdo udělal nějaký fopa. A teď to prosím tě rozstřel tím, kolikže Indonésie má ostrovů? Hele, má jich přes 17 tisíc. Což neznamená, že jsou všechny osídlený samozřejmě, ale zároveň to znamená, že ani Indonézan jako obyvatel nezvládne za celý život poznat celou zemi. Jo? Je to absolutně vlastně nemožný, protože těch ostrovů je opravdu přes 17 tisíc. A ty jsi měla někdy možnost dostat se na nějaký pravděpodobně někde na východě, opravdu jako odlehlý ostrov, kdy jsi říkala, tak tady to je opravdu jako jiný level, tady to je exotika jako non plus ultra. Tak ono to, co bylo pro mě exotika třeba před 10 lety, tak už zase není exotika dneska, ono se to pořád posouvá, protože samozřejmě ten rozvoj tam do té Indonésie jde velmi raketovým pohonem, takže pro mě byla obrovská vlastně jakoby zkušenost strávit 14 dní na mentavajských ostrovech, kde žijí mentavajci, oni opravdu vůbec ani netušili před těma 10 lety, že jsou součástí Indonésie, chodí jenom v bederních rouškách, mluví mentavajským jazykem, takže vůbec neznají indonéštinu, neznají platidlo, vůbec peníze, nevědí, co to je, takže se tam platí jenom olejem, cukrem a tak dále. Stejně tak pro mě krásná byla Sumba, která v té době téměř neznala turisty, ačkoliv samozřejmě ta už jakoby byl na vyšší úrovni než mentavajské ostrovy, ale takový zapomenutý kraj, prostě 300 let zpátky v době, v čase, ve spoustě vesnicích chodili ještě ženy nahoře bez a podobně. Ale prostě každý rok, takže dneska už nechodí nahoře bez, ale je pravda, že pořád žijí v těch tradičních vesničkách, pořád žijí tím tradičním způsobem. Stejně tak mentavajci už vědí, že teda jsou součástí Indonésie. Je tam už pár mentavajců, kteří se třeba živí jako průvodci a překladatele z indonéštiny, ale stejně pořád žijí v těch umách, v těch obrovských domech s těmi domácími zvířaty uprostřed džungle a pořád nosí ty bederní roušky, ale mají třeba na krku zavěšenou ledvinku, kterou jim tam nechal nějaký turista. Takže jakoby už samozřejmě ta pokroková doba tam přichází, ty turisté to tam zanášejí,
ale samozřejmě ne na všech oblastech se to rozvíjí extrémně rychle, takže v takových zapadlých oblastech ten vývoj postupuje pomalu, ale na ostrovech, jako je třeba právě ta Sumba, Sumbawa nebo i Lombok, tak tam to teda jde jako extrémně rychle. Tam v podstatě každý měsíc se něco novýho vytvoří, postaví, takže tam jako se to mění rychle. No já jsem rád, že jsi zmínila tu Sumbu, neboť vážení diváci, jeden z dílů pořadu Za hranicí se právě věnuje čistě Sumbě, takže doporučuji, že si ho dejte. A já vím, že ty si kdysi dávno popisovala, že ten Lombok byl opravdu jako rájem, že jo? Myslím si, že Lombok je to druhý, co člověka napadne, pokud to není Java, hned po Bali. Jo, spojenýho s Indonésií, ten Lombok je to známý jméno, ale ty si vlastně do Indonésie létala už před řadou let. A ty jsi ho ještě chytla bez všech hotelů, že jo? Bez těch pompézních jako letovisek a kvalitních silnic. Tak ono ani dneska už se ještě nedá říct, že by tam byly vyloženě letoviska, ale jo, jako už jsou tam turistický městečka. Ale když já jsem třeba v té Kutě, kde my máme základnu, to je na jihu Lomboku, tak když já jsem tam jela poprvé, to bylo před 20 lety přesně, tak jsme tam jeli prašnou cestou, všude byl jenom písek, nikde nic a vlastně člověk přijel na pláž a na pláži bylo pár chatrčí a ani tam nebyl název, jak se to jmenuje, těch pár chatrčí, aha, a místní řekli, no to je Kuta. A člověk si tam musel jakoby říct o jídlo vlastně u někoho z těch místních, co tam v těch chatrčích, tak tam teda jako, když tam občas někdo zabloudil, tak tam něco připravili na pánvi. Takže já zažila tohle. A dneska, když se najednou podíváme za 20 let, tak v Kutě můžeš jít do kavárny a objednat si kafe, latte, macchiato, můžeš si tam prostě dát nějaký mexický burrito a nebo si tam dáš prostě italské lazáně. Stejně tak tam jsou 3 medical centra, jsou tam mezinárodní školka, tam je, jsou tam hotely, restauračky, dokonce bary, kde člověk může koupit i alkohol. Ale co to vlastně udělalo, tenhle ten obrovský boom, bylo to, že ono před, už to bude asi 8 let, otevřeli mezinárodní letiště, vlastně 3. mezinárodní letiště v Indonésii. A vlastně s tím letištěm se to automaticky pojí. Jakoby status mezinárodního letiště nemůže dostat letiště, ze kterého nevede minimálně 4-proudová silnice, kde není pláž minimálně do půl hodiny. A oni tím, že to mezinárodní letiště postavili úplně mimo hlavní město Lomboku a úplně mimo tu oblast, do které se do té doby jezdilo, v té době ještě se na Lombok jezdilo do Senggigi, tak najednou oni museli to letovisko vybudovat z nuly, nebo prostě tu turistickou oblast. Takže zvolili tu Kutu, protože Kuta byla od toho letiště teda do těch 20 minut, ale nebylo tam nic. Takže oni opravdu od píky tam všechno jakoby vybudovali, začali tou silnicí, takže 4-proudová silnice s obrovským kruháčem vedla k těm chýším, jo. Prostě bylo úplně komický, ty lidi věci nechápali, tam prostě na 4-proudový, oni tam jeli na těch svých rozbitých motorkách, odtočili se na tom kruháči, obrovský zážitek, protože z toho kruháče už zase vedla jenom písečná cesta a už jenom ty chýše. Takže nikdo jako nechápal, proč to tam je, takže začaly ty silnice, aby teda mohlo to fungovat jako mezinárodní letiště. No a pak postupně přibývaly ty hotely a ty služby. No a úplně největší boom nastal před 3 lety, když oni tam otevřeli MotoGP. Tam je vlastně teďko největší okruh GP v jihovýchodní Asii. Do té doby byl vlastně v Malajzii, teďko je tady. A sice se tam ten závod jede prostě 3x do roka, v průběhu roku jsou tam jenom nějaký menší tréninky, ale je tam takovej příval peněz během těch závodů, že vlastně to uživí celý ostrov. Jo? Má to prostě takovou dvojí dopad prostě, jo. Je to obrovský jako ekonomicky přínosný ve chvíli, kdy tam teda ten závod je a zároveň to z velké části ublížilo mnoha těm místním lidem ve smyslu, že jim zabralo to všechnu jejich půdu, takže tam spoustě těch místních obyvatel vlastně vláda dala uměle, jim vybrala pozemky daleko v džungli a tam je přestěhovala, tam postavili vlastně satelitní městečka a tam vlastně všechny ty lidi poslali, aby mohli ty jejich pozemky u těch pláží vlastně využít na ten obrovský okruh. Zároveň tím vlastně se ztratil přístup k několika nádherným plážím. Stojí tam obří prostě zeď kolem oblasti, ve kterých dřív byly kokosové palmy, tak dneska tam je
Takže jako je to takový trošku jako bláznivý, jako že když tam jedeš 15 minut za ten MotoGP okruh, tak jsi zase ve vesnici s těma chýšema a tady jezdí tyhle ty závody, tak je to jako pro ty místní je to někdy, jako oni mají pocit, že tak jako mimozemšťani, tam je to úplně jiný svět, když tam pak přijedu ty závodníci v nějakých fárech a všechno, tak tyhle ty prostě ty pastevci a tam ty lidi, co tam vlastně ty farmáři dělají na tom poli, tak na to koukají, jako vůbec vlastně tomu nerozumí. Jsou to jakoby dva světy vedle sebe a jsou od sebe třeba jenom 10 minut jízdy na motorce, jo. A prostě to tam nějak takhle koexistuje vedle sebe, ale jako minimálně finančně jim to všem pomáhá. Každý si tam na tom prostě přivydělá, že prodá víc mang a prodá víc prostě soto, polívky a tak podobně. Takže jako po téhle stránce dobrý, ale jako ten ráz té krajiny, té Kuty, to změnilo jako enormně. No, to člověk ze světa zná, že jo, když vidí ty změny, když se na nějaké místo jako vrací, jak strašně odchází to staré a přichází to nové. Ale já si říkám, Indonésie, to je ta země, která nedávno řekla, budeme mít hlavní nové město, Jakarta, končí tahle éra, přesouváme. Jak to je? Jak ta situace vypadá? Kdy přesouvají? No, ono už oficiálně to nové hlavní město bylo jmenované, to je to Nusantara na Kalimantanu. A je to z toho důvodu, že vlastně Jakarta se potápí. Tam opravdu jakoby... ona nutno říct, že Indonésie, ty ostrovy jsou na ty vlastně velký slavný dvou tektonických deskách, které se pod sebe prostě podsouvají a díky tomu bojuje v Indonésii každý rok se zemětřeseníma. Tsunami je tam téměř taky každý rok v menší nebo větší míře. My jsme si pamatujeme, že ten rok 2004 to bylo prostě katastrofální tsunami, ale já jsem tam zažila mraky zemětřesení, jako malý zemětřesení, třeba 4, 5, je tam úplně na denním pořádku, nás už to děsí, že jo. A, takže 6. stupeň je jako dobře, něco horšího, ale z jejich pohledu je to jenom něco horšího, jim padají domy a oni jsou prostě zvyklí, že to tam je. No a bohužel prostě ta Jakarta, jak to je 12-milionové město a je to vlastně v té oblasti už jakoby na tom pobřeží, a tam bohužel ten zlom jakoby je a on už v podstatě téměř třetina města má problém, takže tam to bylo nutné takhle řešit. Ale zajímavý je, že vlastně to oficiálně se začalo zmiňovat až tenhle rok a v podstatě to byla taková zvláštně jako utajená informace, že to museli vědět už několik let, že ta situace tady je, že se bude budovat nový hlavní město, ale vlastně to lidi vůbec nevěděli. Nikdo to netušil a všichni se to dozvěděli až jakoby tenhle rok oficiálně, že teda máme nový hlavní město, protože Jakarta se potápí. Takže to je jaký unikátní, no, člověk se s tím moc ve světě nesetká a 12 milionů obyvatel vlastně bude potřeba nějakým způsobem i někam začít jakoby stěhovat, no. A ta Jáva má problém v tom, že ona je jako extrémně přelidněná, jakože extrémně, tam prostě se ty lidi nenarvou. Když to Kalimantan nabízí ještě jako spoustu prostoru, že jo, tam je obrovský, tam, že jo, obří nádherný pralesy a tak dále, takže a není to jenom Kalimantan, že jo, tam je spousta ostrovů v Indonésii, kde ten prostor je, ale na té Jávě už není, protože vlastně 60% obyvatel celé Indonésie, kterých je skoro 270 milionů, tak 60% z nich se tlačí na té Jávě. Takže ta Jáva je opravdu jako, tam už není kam ty lidi jako šoupnout, no. Takže tak. Tyjo, na Jávě, tam je ten Boromudur, ne? Mm-hmm. To je ta slavná hitparáda, jako pořád se může chodit nahoru, chodit potom, kolem dokola? Může se pořád chodit nahoru, to je vlastně jakoby východní Jáva v oblasti Yogyakarta. Yogyakarta je vlastně sultanát, je to nádherný, to je městečko, který je vlastně takovou kolébkou kultury celé Indonésie, protože právě odsud pocházejí všechny ty jejich tradiční umění, ať už taneční, divadelní, loutkový. A právě i tady u té Yogyakarty jsou dvě největší nádherné památky, Borobudur a Prambanan. A vlastně oni oba reprezentují ty různý rozdíly náboženský, které v Indonésii jsou, protože Borobudur je nejslavnější buddhistická stupa a vedle toho je tam Prambanan, nejslavnější vlastně hinduistický. Takže tam prostě
ten hinduistický chrám i ta buddhistická stupa jsou z 9. století a bylo to o tom, že tenkrát tam vedle sebe koexistovaly ty království právě těch buddhistů a těch hinduistů a oni se tak chtěli troufat, tak ty buddhisti postavili velikou stupu, tak my postavíme prostě chrám. A vlastně ale koexistovali vedle sebe relativně jako v pohodě, v míru po mnoha staletí. Ale pak vlastně v tom 12. století, když tam začal pronikat ten islám, tak postupně v podstatě ten hinduismus a buddhismus začali tak jako vytlačovat víc na východ. No a dneska ta situace je taková, že většina jakoby hinduistů žijou právě na Bali, takže Bali je známým jako hinduistickým ostrovem. A pak žijou na Lomboku, právě ještě na tom západním Lomboku, protože logicky ten je nejblíž k Bali. A na té Jávě dneska už jakoby 90% obyvatel právě zastávají islám. Ale zase tam byl, tohle je ten vliv, co tam přišel z té Malajzie, takže tam jako hodně ta Sumatra, Jáva, to jako hodně islám. Ale zase právě ze severu od těch Filipín, tak tam přicházelo zase křesťanství. Takže tam třeba na Floresu, na Sulawesi je strašně moc oblastí. Někde i Flores, jako by se dalo říct, že skoro 80% obyvatel, jsou všechno zase křesťani. Takže tohle je jako hrozně, hrozně taky typický pro Indonésii, že vedle sebe koexistuje takových těch 5 hlavních náboženství a oni mají na to takovou teorii, že říkají, že každé náboženství je řeka. Samozřejmě islám, jelikož je tam nejvíc zastoupený, tak je to taková největší řeka. Pak jsou některé náboženství, jsou malinký říčky, některé jsou divoký, některé jsou pozvolný, ale všechny se vlévají do jednoho moře, do jednoho oceánu a ten oceán je Bůh. A proto se vedle sebe můžou ty náboženství koexistovat v míru, protože ten cíl je vlastně stejný. Takže tohle mě se jakoby na Indonésii vždycky líbilo, ta jich jakoby nejenom náboženská, ale i kulturní a jazyková tolerance a oni si na tom hrozně zakládají, ten jejich slavný prostě jakoby panča síla je vlastně postavená na té toleranci prostě ve té různorodosti, jednota v různorodosti, to je takový jako indonéský heslo, podle kterého vlastně se samostatná Indonésie těch posledních 70 let řídí. To je hezký. Ne, to je fakt hezký. A nejeden člověk mi říkal, že v Indonésii člověk může jít po ulici a napravo je křesťanský kostel, nalevo mešita, za chvilku je tam hinduistický chrám, vedle toho buddhistický chrám a že je to prostě totální pohoda. Jo? A bum, mezdí mekáč třeba. Jo? Ale je to tak, jo? Je to přesně tak. No. Ale Jani, jako... I mezi sebou jako manžele, jo? Že si prostě hinduistka vzala křesťana, muslim si vzal křesťana, křesťan si vzal hinduistu. Docela mám i hodně přátel, co to tam mají takhle, takže i po téhle stránce už nejsou tak striktní, že by jako teda museli jako muslimové sebrat mezi sebou a křesťani mezi sebou, ale už i napříč těmi náboženstvími vlastně se vytváří různé svazky. No ale stejně ten islám trvá na tom, že když si někoho bere, tak ten druhý musí přijmout islám. To ty ostatní náboženství jsou takový v tom jako víc, jako víc v pohodě, ale ten islám ten je takovej. Ale Jani, hele, já jedu do té Indonésie z velké části, jak i díky tobě, vážení diváci, protože Jana mi již před lety prozradila, že v Indonésii existuje ostrov, který se jmenuje Gili Travangan. Gili Travangan, no. A to je ostrov, který já chci. Ano, ostrov halucinogenních hub, vážení diváci. Tak Jani, co tvoje zkušenosti, vážení diváci? Tohle byla paráda. To byl takový krásný, klasický rozhovor pořadu Za hranicí, kde se dozvíte spoustu informací, sem tam se zasmějete a zároveň to má prostě krásnou nit. Takže Indonésie, jako na dlani od Jany Wolfové. Klikněte na odkaz pod videem a já budu rád, když si pustíte tuhle epizodu v plné délce, budete tenhle kanál odebírat a dál budete žít a cestovat s pořadem Za hranicí.